Základní škola Antonína Baráka v Lovosicích se vrátila v čase a stoleté výročí vzniku samostatného Československa oslavila v pátek 26. října tematickým dnem, v rámci kterého děti poznávaly československé prezidenty, dějiny módy a školství i osudové okamžiky v českých dějinách. Na chodbách školy bylo v tento den možné potkat také slavné osobnosti, včetně oštěpařky Barbory Špotákové a zpěvačky Anny Destinové. Téma 100 let české státnosti probíráme s dětmi po celý rok 2018, ale tento den právě ty povídání vrcholí. Učitelé si připravili dílny pro děti, tematické dílny, tak jsou tady, poznávají třeba děti významné osobnosti sportu, kultury, československé prezidenty. Vedle tematických dílen máme také soutěž Vědomostní riskuj. Pak také probíhá soutěž, kdy žáci poznávají známé osobnosti, takže dnes tady můžeme potkat třeba Ester Ledeckou nebo Barboru Špotákovou. V závěru chystáme focení živé vlajky a bude i instalována výstava ke 100 letům české státnosti, to znamená žákovské výrobky a plakáty. Smyslem tohoto dne bylo mimo jiné vzbudit v dětech zájem o historii a vlastenectví. Soudě podle nadšení Antonína Ptáčka z 5. A v jeho třídě se zaměřili na přínos syra Nikolase Vintna, se to škole povedlo. To jsou děti, které byly židi. Byli to židi a Němci, nacisti je všichni chtěli jakoby zabít. A Nikolas Vinten byl... On byl z Německu a on byl taky žid. A on pak on odcestoval, emigroval do Velké Británie a on pak zachránil tu kupu dětí, protože toto a rodiče umřeli v těch různých táborech. Narodil se v roce 1909 v rodině německo-židovského obchodníka. Rodiče emigrovali z Německa do Velké Británie. Pracoval jako makléř v londýnské burze. Měl se dobře a vydělával dost peněz. Jednoho dne mu zazvonil telefon, který změnil celý jeho život. Přítel Martin Black, který pobýval v Praze a pomáhal lidem ohroženým nacistickým režimem, požádal Nikolase o pomoc. Nikolas Vinten v roce 1939 zachránil život více než 600 židovských dětí z okupovaného Československa.